Väčšinou sme to dávali na mám to Gilpin všechno 10, hrané. tak pozor na tú strechu, lebo teda na tú hradbu. Easy, dobili jsme to. Jakže se jmenuje? Zapnul jsem to už, jo, tak... Dobre, rozdielte sa smerom... Ja vidím. Vždycky jsme sluší. Ale počkal bych někde tady u toho rožku, jo? Prosím vás, podĺžke tých stĺpov A1, A2, ak si pamätáte, to je tá priepasť, tanky buďte ready tam zhadzovať furt tých hráčov. Prosím vás, roztiahnite sa viac, ste moc akože pri sebe. No, to nedostaneš taky. No, my je vidíme až odsaď tamhle nahoru. Ty za mnou můžeš trošku. Na mě se tady spadli. Vykreslilo. Aďo, když tak si říkej zase ten, jo. Jo, určitě. Skáčou. Stahujem, jdem doprava. Budeme jim backlinku rovnou. Dobre, už idú tornáda na tie schody, neviem prečo ste tak ďaleko, tornáda na tie schody. Počkal. Skáčem tam. Tak Tam můžeš spousta hned lidí, ty Já jsem vole. zvražená. Dávám provázky, ale asi Flashwavy, všetky flashwavy, čo sa dá. A krásná meteority. práce. Na tie schody. To hrozně seká. Vymážeme najprv na tie schody. Tí, čo už nefajtia, tak idú do pravej strany, idú viac k tej melee parte a pomôžu viac dozadu. Tady neumřeš, tak Je tam ta Mokira. Ne, já jsem tam zrovna měla problémy. pohodě. Já už běžím spát. Lásky. Máš boost? Dávám. Já jsem měl jen 3. Mokiru, jo, jdu. Na mě? Fajte mi a dotlačame ich. Tí, čo umrú, tak kľudne cez trojku, áno? Že im pôjdete dozadu, do chrbta. Zase na mě Black Viper. Roztiahnite sa trochu Káču feedem na prvníka. a furt, rangetka hlavne sa starajte o tie schody, áno? Na mě Munkira. Target. Nevadí. Pardon, to je do party Vedko, koluj častejšie, ako máš cooldown, ja by som mohol naskakovať. Kurva. Já nemůžu používat spely. Už. Střílí ze vrchu, ale co se dostat. Poslednú minútu. Flashwavy trošku potiahnite na pravú stranu, na tie melečka teraz. Provázky. Na mě zase Munkira. Nice. Na mě s těma provázkama neudělal vůbec nic. Jo, se točí. Melečka, trošku to stiahnite dozadu, trošku to stiahneme k tým stĺpom. Aby sme sa spojili s tými rangetkami naľavo. Hrajem teďka hrozně od sebe, podle mě. Já už perníček jsme u sebe. Zhadujte hráčov dole. Já jsem tady trošku zamotala teď, sorry Háďo. Já jsem furt na perníčkovi. Skáčem na hviezdu. Běžím na ty schody, jo? Pekné zhodenie, veľmi krásne zhodenie. Posledných 16 sekúnd. Tí, čo môžu preberať, už sa stiahnite, ja som si to úprimne nevšimol, ako to Reslik porozdeľoval. Dobre, všetky flashwavy teraz na Riftstone. Všetky flashwavy teraz na Riftstone preberám. Horu nemám rád. Mám liberátora, nice, dobře první. Dobre, je to prebrané. Jdeme sem, jo? Koukněte se, kde je Marka. Na rohu. Jdeme, jdu. Ideálne tak, aby vôbec vás nemohli triafať. Můžeš boost? Mám provázky. 1.41, nemusíme byť toľky v čovku, môžete kľudne vybehnúť z toho rifu. Nemusí nás byť toľko. Všetky flashwavy a meteority, ku Riftstoneu. Na Riftstone, všetky plošky. Jste od sebe. Jak běžím k vám, sorry. Na mě.
Ty vole, kušenosť. Prosím vás, vyťahnite to viac z toho Riftstoneu a fajtite a tí, čo dobiehajú. Kľudne 1-2 party sa zoberte a choďte fajtiť tí, čo dobiehajú. Všetci, čo majú plošky, tak non-stop to dávať na ten Riftstone, Zase přes schody. Se tam povracej. Jdu na ten, jo, jdu na Big Clam. Dáme tam velký damage. Děláme Big Clam na tom. Je tam. Můžete to vyťahnout z toho rifu. Kastím Fear na ten klap. Niekto zaberá, nevadí. Zhadzujte furt tých hráčov dole. Pokiaľ je to možné. Tady jsou jenom tanci. My se někde regrupují. Je tam jedna spíra, ten Chips. A dáme. Kruťák, Wotan, choďte vonku Zerga. Nepotrebujeme tu toľko hráčov. Teda... Tieto dve party, kde je Kruťák a Wotan, vybehnite vonku, celé party. Ja som zadutovaný. Nepoužívajte tornáda na Riftstone, tam iba čisto flashwavy a meteory. Už to máme. Ľudne trošku odíďte. Do lásky. Pozor na tú pravú stranu, kde sa zhadzuje, choďte tam a zhodiť pár hráčov. To konta. Jo, jedu ho. Za riftom. Všetky plošky za rift, ktoré máte, tak všetky plošky za rift. Ideálne aj kušek, ak máme nejaké. Nemám manu, jo. Máte heavy attack aspoň? Můj target, Jurabot, teď už ho nemám v targetu. Invizu. Ten Katsuna nám Jurabot. Jo. Je to len 18, prosím vás, jedna parta sa stiahnite. Jedna parta sa stiahnite dozadu, pomôžte Perničkovi vzadu. Melee parta, nejaká melee parta, zoberte sa a choďte pomôcť Perničkovi dozadu. Je nás tu o hodne viac, až zbytočne veľa. Nás to je hodně na pár lidí, já myslím, že v pohodě. Mňa zhodili, chvíľku mi potrvá, kým Oni se tam budou dojde. regrupovat, běžej. Jurabot, Běžej. Jurabot, pojď. Dobrá práce. Já bych šel na stone, kámo. Přebíraj to. Přebíraj. Se na ten stone pojďme. Přebíraj. Pojďme aspoň jednou Jsme to tam červený. zkusit pofajtit. Jo, No. tak jo, Big Clamp. Jsem zrovna skočil a byla tam kuše. Non-stop všetky plošky, všetky flashwavy a meteory na ten Riftstone. Na ľavú stranu, áno, na ľavú stranu. Nie na pravú, na ľavú stranu. Dobre, Vanguard, všetci Vanguard. Teraz Vanguard, pardon, Guardian, debil. Všetci Guardiana a Remedička. Jo, tak. Všetci zapneme Remedička, Guardianov a vytlačíme ich von. Je nás o polovicu viac ako ich, vyťahnite kľudne von. 1-2 melee party, choďte von a obsmrdajte, otravujte ľudí vonku. Mňa zhodili znova. Au. Oh shit. Ježíš. Blížíme se k vám, jo, ze spoda. Prosím vás, stiahnite to Ira. Rajko, jsme u tebe, jo? Rajko, jsme u tebe. Stiahnite to Rahela. Abo kľudne, keď niekto umre, tak zhoďte ho dole. Kto umre cez trojku a naňho.
Stiahnite to od toho riftu trochu ďalej. Trošku ďalej od toho riftu a hlavne nech fungujú teraz tí rangeťaci. Tie plošky na nich. Čo sú za riftom hráči? Za rift, jo, za rift, to jdem vymlátit. Jo. No, Já bych hledal nějakýho borca jménem Zarif. Ten Zerk musí umřít jako první. Ty jak jsi byl zatím tím, tak mě to nešlo těhý, jo. Mě to nějak stáhne. pěkně a furt zhazujte. A jsem to tady začala obíhat a ty jsem začal obíhat taky. Ale mě tam z vrchu stříví, no. Oni se tam točili ty kušky, takže já jsem musel držet jakoby blok a nemohl jsem se hejbat. Pomožte dozadu Kroťakovi, Edimu, dozadu, puslupom. Perničková parta, Falconová parta, dozadu. Krematorová parta tiež, postarajte sa o zadných hráčov. Máme být u sloupu. Vymažte ju tam, až potom sa vráte k bunu. Pokiaľ ich nevymažete, tak ty rušte party ani sa nevracajte. Robot, pěkně. Pojďme ty schody. Já nevím. Dolietávajú všetky rangetka, čo tam běžím. Už běžím. Tak plošky na ľavý stran Si riftu. potřebuji dát mlíko. Okrem tornád. Plošky Ne, na ľavú stranu riftu. A teď jsem viděl Zerga, on se mi někam ztratil. A kde je zhruba? Tí, čo sú voľní, Dolů, tí, čo asi sú ho voľní, schodili. tak nech idú ku schodom, kľudne. Jurabot. No sa furt zhazujte hráčov. Pekne to držte pri tých schodoch vzadu. Kto umre, skúste doletieť hore, na vrch. Sú tam dve rangetka otravné. Na ten guild pin 10. Pekné. ten označený, jo? Jurabot, sorry. Ten Nako, jo, je DPS-ko. Katashagu, jaký. Skáčem dozadu na pír, Riftstoneu. Si se možná trošku stane zase na ten Rifstone, ne, hele. Je to zapeté. Máme zpátky. Jsem moc vytažený. Jurabot. Niekto sa snaží preberať, ale to nevadí. Kdo dostal tu? Jdem tady na ten klamp. Je stále spát. Plošná, viděl jsi? Veľa ľudí nás je, roztiahnite sa viac po tom Riftstone. Vyběhneme je trošku zase, jo. Potrebujem heal. A Jurabot tam je. Běžím za váma. Kod k Valtovi. Skáču na ně fírem. Nemáš kamo. Tu už nemám půl hodiny, no, tyvo. Já si musím dát to mlíko. Já jsem. Já jdu tady do rohu, jo? Stáhnem to asi. Stáhnu. Jo, stáhnu Já to. si myslím, že jsem moc vytažený, no, že oni z těch schodů tam můžou jít krásně na ně potom.
Furt tie melee party, čo som Oni hovoril pred na náma začiatku, utíkajú, že jo. odchytávajte tých Nechte hráčov. mne. Nemusíte byť vôbec príliš silní v tej melee party. Hej, pomoc, prosím. Buď dobrý. Oh shit. Šel bych se vyházet za stone, co je na to. Za 14 sekund to mít už nějaký. Non-stop plošky. Můžem. Na ten rift. 7. Remedička nezabudnite, defovacie. Jedla si nezabudnite zdať nové, ak ste si to už nedali. To je hodně rychle vyčistil. Já zase můžu. Spírá na A za stonem? Nemusí nás to rozhodiť. Melee party, choďte vonku. Choďte normálne vonku z toho Riftstoneu. Black Viper na jedno? Choďte otrávať ľudí dozadu. Tam, kde je Wotan, pekné miesto pre Falcona, alebo neviem, kto tam ešte je pri nich. Pojďme tady doprava. Hej, pomoc. Mi tady jde nějaký lídr. Provázky. Už jdu za vama. Tady jsou jen tanci, na to bych možná sral na ty 3 tady. Katuše, nebo tam... Můžu zase stáhnout. Jurabot, jo, vidíte ho? Ježíš. Ten dobíhač. Ja prosím. Všetky plošky furt na ten Riftstone, meteority, všetko na ten Riftstone. Všetky rangetka, nedávajte to nikde inde. Tí, ktorí môžu a umreli, tak skúste vyskočiť hore, alebo ich stiahnuť z vrchu na spodok. Za 10 sekund vymlátíme, co je za stonem, jo, zase. Okay. Já si ještě řeknu, dáš mě boost, jo? Jsem ready. Můžeš mě dát. SNSK, alebo teda čo máte Greatswordy, primárne stunujte healerov. Iba stun a zabijete DPS-ka, ak nejaké náhodou nájdete. A Jurabota a pak můžeme zase jít. To je smrt mě zhodil. Já jsem zhodil toho zmrda. Ježo tam taky vysel kouskem. Jo, ty vole. Znova remedička. Dávám už 3. mlíko tady vole. Jurabot dolítává, jo? Hned ho zabijeme. Nejsi odkud, když jsem dobíjel. Johohoho. Vyťahnite to zase vonku. Ty melee party vonku. Vy choďte Vidíš, vonku z toho double kill, Riftstoneu. Minimálne ku tým Pojďte mi stupom. prosím k těm schodům kousek. Co to hlavne dobiehajú Tady jsou DPS-ka. hnedka, můžem fightit. Viete tam mať aspoň Tak je lepšie už. killy. Dávám provázky, jdem do nich. Na ten Rift, meteority, Katuše, jo? na ten Rift, meteority. Můj target prostě. Heavy attack. Taky tuhej, ne? To jako je hodně tuhej, ty vole. Mě něco úplně vydrejnilo zase manu. Ja som umrel, ty čo Kde môžu, tak týpek, cez co má portál 3 vantku, a se nese, doskočiť tak na ten možná vrch. on. Ne, se nese, Great spot. Paladin. Jo. Přebíraj to žlutý, jo? Jdeme na stov. Jo, pojďme. Tady jich napravo můžeme Dobre, jít po dovnútra cestě. všetci, Napravo tam jdu, jo? Vidíte tu značku? Jsem zmražená. Jdu. Já mám ruky, Hodil som takže jedného čekám, hráča dole z toho čekám. vrchu.
Všetci tie flash wavy na tú ľavú stranu. Já už jsem byl ve skoku, když jsi řekl, že čekáš. Pohodě, pohodě. Mě zhodil. Piče. Škoda to nevyšlo. Z toho vrchu. Všetci prepalujte tie flash wavy cez ten Riftstone. Pro vás. Jo, já jsem tam byl, Guardianov, zase všetci Guardianov, teraz tých Guardianov všetci. Hej, tady jde po mně hrozně moc. Všechno. Na mě zase. Pokiaľ možno, vyhoďte tých hráčov vonku. Dole do tej priepasti. Zase dobieham. Už běžím. Healku Já bu. běžím s tebou. Využívajte ten portál 3. Lidi mě nabufuj už. Dobrý. Dík. Tak on se to dělá blbě, Adámo, zabije jo. mu. Proto neběžím morfu. Už má staky. Tak si to přeber. Děkuji. Provázky. Já se nemůžu vůbec. Já taky ne, ty vole, Poprosím, kolik heal. těch tornád. Ďakujem. Ušel. Mě sype ze zvrchu někdo, musí mít trošku dál. Des. Dobre, vyťahujte to viac do pravej strany, do pravého horného rohu. To vyťahnime. Tanci zhadzujte dole do priepasti. Remedička nezabudnite. Sorry. Ale jako proti myslídům jsme docela jako srovnaný, bych řekl. Treba vymazať tie, treba zastunovať tých healerov. Prvotne tých healerov zastunovať. Pokiaľ možnosť. Robota. Skočíme tamhle takto trošku. Všetky meteority na ľavý Riftstone. Nikde inde, všetky meteority na ľavý Riftstone. Tak jsou tanci, zase mi to nějak obcházejí. Máte heavy? Já mám provázky. Furt všetky flashwavy a meteority na ľavú stranu. Tornáda smerom na Jurabot schody. u mě. Jsem na něm. Zmizel dostal tu. Je za stounem, jo, Jurabot. Jdu Monkiru. Ja som letel dole.